Další lodě odplouvají a na břehu čekají děti a na svého vodáka, se kterým pojede. A podíváme se na další atrakci, která je tady připravená, a to budou korálky. Teta Lenka se věnuje výrobě bižutérie. Drátek najdeš tadyhle. Aha, tak dostaneš od tety další. Háček do ucha. Pak se jmenuješ? A co jsi udělala? Na výborně. A pro koho? Pro tebe nebo pro mamku? Pro ségru. Pro ségru, výborně. A přicházejí další návštěvníci na naši plavbu. Jako každým rokem u dobrovolných příspěvků sedí Jitka Chrtková s Ivankou Fridrichovou. No, děkujeme. Děkujeme. Hezky se bavte. Vzal jsem to sem proto, aby bylo vidět, jak ta příroda, že jo, jak je tvárná, co vlastně různý, úplně různý druhý parušku. Jo, Jelen, to je šestera. Šestera. Ano. Jestli počítají ty vrchní. Špičák, vidlák, šestera. Šestera. A ten to je Daněk. Jo. Ten to je Daněk. On málo taky, jo. Prodám parohy, značka končí. Jo, tak. Vidí, o co se jedná. Hele, my jsme měli mazurový louky, že jo, a vy tam jezdí takový. Vybavená taky parohama, no. A chodili tam vždycky, tam jsou jelení, ale poměrně solidní. Za rok nashledanou. Ahoj. Tam je želva. Želva, jo. Jo, tam to, podívejte. A nedílnou součástí naší plavby je i želva pana Karla Dostála. Plavba bez želvy a bez pana Karla Dostála je nemyslitelná. Děkujeme, pane Karle. Tak si vyber korálky a můžeš tam něco mluvit. Co se tady děje? Tady se dělají na ušnice. Anebo korálky, já budu dělat na ušnice. Čeče a možná. Další disciplínou při plavbě po roudničáku je lovení rybek. Tady se loví a kdo vyloví zlatou rybku, ten dostane co? Lentilky. Mám to. Já jsem to. Tak taky. A nebo autíčko? Budem se sedat na lodi. No. No, takhle tam přijede. Já tady dvojíčko málo. Že? Není to. Tak pojedem tou červenou, vedu se půl vede sebe. Trošku podvodního života v akváriu. Larvy vážek, šolek, okružák ploský a plovatky bahení. Tyhle všechny věci poznávají děti podle obrázku. Co tam poznáš? Ano, prosím, tak to si poznala. Jak se jmenuje? Ano, a kde je v akváriu? Hezky, umíš. Takže máš dvě plovatky a jednoho okružáka. Tak, pus je tam zpátky. Ahoj, co jste to vyhráli? Kdo pak lovil? Tatínek nebo Káťa? A tenhle ten ve vodě jak šlape je Ondra Litera. Profesionální fotograf, který dělá snímky. Příště musíš pod vodou zkusit, jo, ze spoda. Ještě trošku vyčistit rybník, kdyby to chtělo. Koukneme znovu na navlékání. Rostodivné tvary. Je vidět, že fantazie funguje.
Tamhle a má lusu, můžeš chodit tam pro Apolenku. To je krása. A kdo to dělal? Ty nebo dcera? Já a pomáhala Lenka. Výborně, takže příští akci zaměříme jenom na korálky. Andělka ti provokuje kůně. No my jsme tady šli včera. Tady se popluje i s pejskem. A který je jelen? Který? Tak bojíš se na něho šáhnout? Šáhni mu na zuby. To jsou zuby, že jo? A ukáž, jaké máš ty zuby. Ukáž, ty máš malinké. A jaké má on parohy? Držíš? No krása, děcka. Je to tátovi na hlavu. To je nádhera. Kdo si chce ještě podržet parohy, kluci? A táta si to vyfotí. Ještě trošku větší. Tak, poděkuji Strejdovi a tady máš lentilky. Dobrý, ještě nám řekni, jak se jmenuješ? Honza Kryčfaluši. Kryčfaluši poznal srnce i jelena. Dobrý. A nejdéle vydrželi lidé u atrakce na vlékání korálku.